Dneska nás totiž čeká písnička Já jsem muzikant. Stále opakujeme dvoučteteční rytmus a akord C a G7. Perfekt. Ale tady má upozornění, že vlastně na začátku se ty akordy střídají tak rychle, že tam nestihneme ten dvoučteteční rytmus a proto budeme hrát ty dva první akordy úderově. To znamená na slovo já jsem zahrajeme C a G7. Ukážu názorně. Já jsem. A na toho muzikanta teprve přidáme dvoučteteční rytmus. Ukážu to, jak to pokračuje dál. Já jsem muzikant a přicházím k vám. Takhle by to mohlo vypadat. Tak, na poprvé si zkusíme první sloku opět úderově, aby jsme vychytali, kde máme změnu akordu. Raz, dva. Já jsem muzikant a přicházím k vám z české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Já umím hrát, my umíme taky. A to na housle, jak se na ně hraje. Fidli, fidli, staré vidli, fidli, fidli, housličky. Fidli, fidli, staré vidli, fidli, fidli, housličky. A teď přidáme dvoučteteční rytmus bez předehry, tak jak jsme si řekli, akord C a G na slovo já jsem a pak zkusíme ten dvoučteteční rytmus. A tentokrát si zkusíme zahrát písničku od začátku až do konce. A postupně ty sloky zkusíme zrychlovat. Raz, dva. Já jsem muzikant a přicházím k vám z české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Já umím hrát, my umíme taky. A to na housle, jak se na ně hraje. Fidli, fidli, staré. Třetí a čtvrté sloky máme takové zvláštní značky.
ta čárka s tou dvoutečkou a znamená to repetice, což znamená, že se ta část, která je uzavřená od začátku do konce, se hraje dvakrát za sebou. Mm-hmm. Tak doufám, že jste se s námi hezky zahráli a příští týden, no, na nás zase čeká další písnička. Tak ahoj!